ukončení diskuse. Hlasuje se bez rozpravy v tomto případě. Návrh nebyl přijat. Technická poznámka, kolega Šťastný. Vážený pane primátore, přestože jsem mačkal tlačítko ano a byl jsem přítomen u hlasovacího zařízení, zařízení nezareagovalo, zpochybňuji pro to hlasování a žádám o jeho opakování. Děkuji. To je jednoznačné, na takovouto námitku já musím nechat hlasování zopakovat. Takže na základě zpochybnění hlasování dávám znovu hlasovat o návrhu na ukončení diskuse. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Teď byl přijat. Konstatuji, že návrh byl přijat, diskuse je ukončena. Prosím pana poslance o jeho slovo.